Pan Odvárka tady je, tak jsme kompletní, to je dobrá zpráva. Teď se podíváme. Prosím vás, ženich přišel pozdě na svatbu, nevěsta si vzala souseda. To je emancipace. Pozdě, už jsem tady s Jardou. Brno postavilo schody, chodit po nich se nemá. No tak to souvisí s tím mým věčným haněním Brna. Syn ukousl při hádce otci kus ucha, ten ho chtěl slepit vteřinovým lepidlem. No tak na vteřinu by to stačilo, myslím. Ale pozor, tohle mám hrozně rád. Brnem prošli vyznavači švihlé chůze. To mě hrozně baví a musím říct, že to na Brně obdivuju. To je krásný. Doručovatel nevydal 92-leté seniorce láhev, neprokázala zletilost. No proč? Protože vypadala výborně. No. Omylem vyhodili diamantové snubní prsteny, při pátrání prohledali 30 tun odpadu. To je teda k neuvěření a ještě víc k neuvěření je, že ty prsteny našli. K neuvěření. Na věřící vzali práškovací letadlo, aby je hromadně pokropili svěcenou vodou. Doufejme, že tam nezůstal zbytek hnojiva. No a pražským metrem cestovali desítky lidí bez kalhot, to se mi taky líbí, já mám rád tyhle akce. No teď jde o to, jestli to bylo jako ve vší počestnosti. No a v Bruselu běhali kolem čůrajícího chlapečka, oblečeného v zátopkově drezu. Je to poprvé, kdy byl ten chlapeček oblečen v českém drezu. Na počest je měla zátopka, což nás těší. No a tady majitel restaurace přidával do jídla opium, aby se k němu hosté vraceli. To věřím, že se dařilo. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.